Ve Frenštátě zdraží nájemné. Od 1. ledna příštího roku si více připlatí lidé v bytech, které jsou v majetku města. Týká se to všech domů po rekonstrukci. Zdražovat se bude ve více než 580 bytových jednotkách. Jedná se o domy, které byly buď částečně nebo zcela zrevitalizovány, to znamená, že tam došlo k opravě obvodových plášťů a výměně oken. Přestože znalecký posudek ukázal, že cena nájemného v takových domech by mohla být i vyšší, rada města nakonec rozhodla, že zdražovat se bude jen částečně. 5-10% u domů částečně zrevitalizovaných, konkrétně to nájemné se zvyšuje z 38 korun a 5 haléřů na 40 korun za metr čtvereční měsíc a u bytů v domech revitalizovaných celkově potom z 38 korun 5 haléřů na 42 koruny. Za průměrný dvoupokojový byt v městském bytě tak nájemník připlatí přibližně 200 korun měsíčně. Otázka zvýšení nájemného byla diskutována již delší dobu, jelikož k poslednímu zvýšení došlo v roce 2010, což už je tedy 6,5 roku. Bude se zdražovat nájemné v městských bytech. Postihne vás to nějak? Vadí vám to? Mí to nevadí, protože já bývám družstevním, já mám svůj byt. Takže mi to je jedno. Kdyby jsem bydlel v bytě, tak asi by mi to trošku vadilo, že při dnešních cenách už tak dost velkých a ještě zvyšovat nájemné. No ale co se dá dělat dneska? No že už tak jsou byty dost drahé, si myslím. Nájemné v původní výši zůstává v bytech určených k sociálnímu bydlení v domech na ulici Planiska, některých bytech na ulicích Nádražní a Rožnovská, v domech s pečovatelskou službou a bytech se smluvním nájemným.